Opakování učiva, strana 4, cvičení 6. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte matematické symboly větší, menší, rovná se. Tak, jak to tady máme? Máme porovnat 11 plus 4 s příkladem 4 plus 11. Je to větší, je to menší, rovná se nevím, ale jo, vím. Mně to připomíná ty dominové karty a to by znamenalo, že tyto dva příklady se rovnají výsledky. 11 plus 4 rovná se 4 plus 11. No, já to pro jistotu ještě ověřím, tenhle ten můj předpoklad. Takže jak to bylo? 11 plus 4, 11 plus 1, 2, 3, 4 rovná se 15 a mělo by to být stejné ze 4 plus 11, takže 4, to máme tady, plus 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ano, dostal jsem se také na 15, takže je to pravda. Takže jsem správně, jsem doplnil Rovná se. Výborně. No, ono to vypadá, když prohlížím všechny ty příklady, ty dvojice příkladů, že by všude mělo být rovná se, protože je to otočené. No, můžete to tam dát, ale raději si to přepočítejte, protože jinak se vážně nepřesvědčíte, že to funguje a že to můžete v dalších příkladech používat.